Jesus! Vítejte u mého prvního videa, ve kterém si ukážeme, jak nainstalovat mapu do Minecraftu. Takže tutoriál. Takže otevřeme si nějaký prohlížeč. Půjdeme na nějakou stránku, na kterém jsou mapy. Tak, já už jsem si tady vybral, mám ji staženou. Je to na minecraftmaps.com, stránku vám dám do popisku. Tady si ji stáhnete, ona se nám stáhne a tady si vyextrahujete si ji na plochu. Dokončit, tak. Tohle už můžeme zavřít, tohle taky, ten internet už taky nebudeme potřebovat. Ano, teď si do vyhledávače na startu dáme procento, app data, procento, vyhledat, tečka Minecraft, půjdeme na tečka Minecraft a v této složce si vybereme saves, tady, tak. A tu vyextrahovanou složku, jak jste si ji dali na plochu nebo někam, tak si ji tam přetáhnete. Už ji vidíte, tady máte. Tak, teďka tohle už můžeme dát pryč. Zapneme si Minecraft. Za chvíli se nám tu bude to pouštět. Zapneme si Minecraft, už se nám to spouští. Omlouvám se, teďka zase. Tak, teďka single player. A tady máte Punch Bow Parkour. Vidíte? Tady máte. Tak, teďka jsme si to na to, jsme si to spustili. Tak a vidíte, všechno jde. Tady máte i toho, kdo to stavěl. Otevírá česky. Vidíte? Nevím. Všechno funguje. Tak. A tohle byl můj první tutoriál, jak si nainstalovat mapu do Minecraftu. Takže čau a budu se s váma těšit u dalšího videa.